Dobrý den, tím hostem v dnešním vysílání víkendového radiožurnálu je specialista tréninku zvířat František Šusta. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Vy tady máte tři knihy, které jste přinesl, za což jsem ráda, ve kterých budeme za chvíli listovat. Řeknu jenom jejich názvy. Trénink je rozhovor, trénink je v hlavě. Neznám druhé takové zvíře, jako je pes. Kolik psů vám prošlo rukama, když jsme u těch psů? Protože těch zvířat bylo hodně, ale ti psy. Tak já bych nejdřív uvedl na pravou míru jednu věc, tady se říká trenér zvířat. Ano. Tak já sám sebe označuji za trenéra zvířat, byť v současné době už mě podstatně víc živí práce pro kynology. Po 10 let jsem dělal trenéra zvířat v zoologické zahradě a dneska v současné době už jako soukromá osoba spolupracuji s několika dalšími zoologickými zahradami. Ale v současné době mě živí hlavně práce pro kynology, pro pejskaře. A tam dělám hodně semináře a dělávám hodně praktické lekce s tím, že já ale většinou každého psa vidím tak jednou, dvakrát. Za mnou se nechodí opakovaně. Mm-hmm. Já se pohybuju od východního Slovenska po západní Čechy a po Polsko. To znamená, že ano, takhle jednorázově na praktických lekcích těch psů už byly řádově stovky, ale to si myslím, že v tomhle nejsem v České republice zdaleka výjimka. Většinou ale se potkáváte se psy, kteří mají nějaký problém. To je potom jako znovu zrození, ne? Potkat se se psem, který žádný problém nemá. No, pokud se povede to, že potkám psa, který měl nějaký problém, na tom problému pracujeme, ten problém se třeba během té praktické lekce podaří nějakým způsobem buď to vyřešit, nebo aspoň nakousnout, vymyslet to řešení a třeba za rok se potkáme a zjistíme, že ten problém už není. A nebo pokud při jiné příležitosti zjistíme, že to třeba není problém toho psa, ale je to problém toho majitele. A zase na jiném typu workshopu ten majitel vlastně třeba změní způsob uvažování, způsob práce s tím zvířetem a za půl roku zjistíte, že oni fungují úplně jinak, aniž by tam nastalo metodické řešení, ale prostě jenom ten člověk k tomu psovi našel jiný vztah, tak to je paráda. To mě samozřejmě baví nesmírně, ale to není zásluha moje, to je především vždycky zásluha toho majitele a toho psa. Pokud i vy máte doma psa nebo zvíře, se kterým si nevíte rady a potřebujete pomoct, tak můžete psát pochopitelně i dnes. František Šusta, náš dnešní host, který je členem České a slovenské etologické společnosti a několika odborných organizací, která právě sdružuje trenéry zvířat, je připravena odpovídat na vaše otázky. Ještě musím říct, že je to člověk, který byl jako první Čech, který se stal členem asociace Animal Behavior Management Alliance a také autor několika odborných a vědeckých i popularizačních článků. Mě by zajímalo, když jsem četla vlastně ty vaše metody, které vy vidíte, na kterých pracujete, tak co si mám představit třeba pod stereotypním zlozvykem ledního medvěda, protože téma tréninku divokých koňovitých, to je vaše téma omezení třeba právě toho stereotypního zlozvyku ledního medvěda, nebo nová mechanika práce se stresem u zvířat. Tak ten zlozvyk ledního medvěda, to je co? Tak já, když tady mluvíte o koňovitých a mluvíte tady o divokých koňovitých a mluvíte o ledním medvědovi, tak pořád ještě zmiňujete vlastně moji bývalou práci v zoologické zahradě, kde už od loňského roku nepracuju. Ale spolupracuju třeba s Lešnou zoologickou zahradou nebo v Ústí nad Labem. Nicméně pojďme si říct to obecně k té stereotypy. Co to je? Stereotypy je takový na pohled nepěkný zlozvyk, který může poškozovat i zdraví toho zvířete, byť jemu v okamžiku ty stereotypy nemusí být ve skutečnosti vůbec špatně. Stereotypy to jsou takové ty neustále cyklické pohyby toho zvířete stále dokola. Například u koní někdy v boxech dochází k takovému tomu hodinaření, kdy ten kuň se kýve ze strany na stranu nebo chodí po stále stejné trase. V některých zoologických zahradách, znáš toho staršího typu, to bývá vidět u zvířat vlastně nekonečné kývání nebo nekonečné vylizování třeba určité části těla, chození v jednom konkrétním určitém kruhu. Jestliže to zvíře dělá pořád něco dokola, tak to zdaleka ještě nemusí znamenat, že je to pravá stereotypie a že je to nějaká mentální porucha. Ono si tímhle tím chováním může něco vynucovat. Může se stát, že třeba v zoologické zahradě pojede nákladňák s větvemi, jako s krmením pro slony, slon to vidí, začíná se kývat a kýve se tak dlouho, dokud se ty větve nedostanou k němu. V tu chvíli je to prostě jenom vynucování. Byť na návštěvníka to může působit špatně, a ten slon s tím zkrátka jenom vynucuje ty větve.
Jestliže ale to samé zvíře by tohle kývání začalo dělat ne v souvislosti s něčím, co na konci dostane, ale prostě jako únik od nějaké skutečnosti, prostě jako nějaký zlozvyk, konec konců stereotypní chování je občas vidět i u lidí. Teď bych nerad zabrousil něčeho, čemu nerozumím, ale viděl jsem videa třeba dětí z kojeneckých ústavů, kdy někdy dělávají před usnutím takové dlouhé kývavé pohyby nebo někdy i tlučení hlavou do zdi a podobně, končí to usnutím. Tak tam se v podstatě dá říct, že tam je to opravdu nějaký únik, nějaký rozmlžení reality, rozmlžení světa okolo, vytváření nějakého pohybu, který údajně vede k vylévání endorfínu a příchodu nějakých příjemných pocitů. A tam je problém v tom, že ten tvor se potom odpoutává od toho světa kolem sebe, uzavírá se do sebe a pak už začíná třeba rezignovat i na komunikaci s okolím, na potravu, může se začít poškozovat zdraví a tak dál. Tohle už je pravá stereotypy a to je nebezpečná. To je věc nepříjemná. Co s tím? V některých fázích u té těžké pravé stereotypie se s tím už vyloženě v 100% způsobem nedá udělat nic, protože tam už je nějaká přestavba neurologických drah. A tam už je to chování takzvaně samoodměňující. Tam už u toho živočicha vždycky bude tendence se k tomuhle vrátit, protože ono mu to do jisté míry bylo příjemné. Ale dělat s tím to, co u všech chování, které chceme změnit, přiměřeně najít příčinu. Zjistit, po čem to začíná dělat, co je tím podnětem a co s tím to zvíře získává nebo ten živočich získává. Jestliže tím, co mu to způsobuje, řekněme nějaký stres, nějaký necítí se dobře v tomhle prostředí, něco mu tady chybí, má tady nějakou nenaplněnou potřebu a neví, jak z toho ven, neví, jak komunikovat s tím okolím a tak dál. A výsledkem je třeba to, že se opravdu uzavírá do sebe, tak základem je nějakým způsobem navodit komunikaci, navodit to, aby on mě našel způsob, jak třeba ovlivnit to okolí kolem sebe. Aby třeba na druhé straně v případě těch zvířat toho výběhu měl nějakého partnera, nebo tam bývá jednoduchá věc často u těch zvířat, prostě tam dát nějaký enrichment, prostě tam navodit přirozenější podmínky života toho zvířete, dát mu třeba nějakého partnera. Když tohle to nemůžete udělat, tak třeba začne komunikovat s tím chovatelem. Nebo zjistit, že tam je nějaká pro to zvíře ubíjející pravidelnost a tuhle tu pravidelnost změnit, udělat mu to, udělat mu tu situaci takovou jakoby činorodější, méně předvídatelnou, ale zase v rámci předpokladů a přirozených možností toho druhu. Řada zvířat potřebuje mít jistoty, nejistoty, prostě jenom do jisté míry. Mým hostem je dnes František Šusta, který je specialistou na trénování zvířat a absolvoval magisterské studium na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, obor učitelství, biologie, geografie, potom postgraduální studium katedry ekologie životního prostředí na fakultě lesnické České zemědělské univerzity. Když se budeme bavit teď čistě jednoduše o psech, abychom tam chvilku zůstali, protože když se dívám na titul, podtitul té vaší poslední knihy Neznám druhé takové zvíře, jako je pes, vyznání trenéra zvířat nejlepšímu příteli člověka. Tak stres na straně toho zvířete a stres na straně toho člověka, to je asi otázka, kterou řešíte hodně často. Tak je tady nějaké jednoduché doporučení, nějaká jednoduchá metodika, kterou bychom si mohli vzít za svou a aplikovat i doma? Jednoduchá není, slyšet nechtěla. Jednoduchá v žádném případě není, ale vy jste tady teďka zmínila za prvé slovo stres. Stres v okamžiku, kdy trénujeme zvířata nebo jakýmkoliv způsobem komunikujeme se zvířaty, ale v zásadě i s lidmi, je záležitost, která nějakým způsobem všudy přítomná a pořád je potřeba na ní brát ohled. Stres má užitečnou část a méně užitečnou část. Té užitečné části, té se říká eustres, a to je ta část, ve které my žijeme většinu života. To je takový to, když se na nás trošku zatlačí, nebo máme deadline, tak začínáme pracovat víc. To jsme v eustresu. Mm-hmm. A když najednou vidíme, že to nestíháme, nebo se na nás tlačí moc, tak najednou začínáme dělat strašné chyby, nejsme schopni si ani zavázat kaníčku, začínáme panikařit, člověk slyší sám sebe, jak křičí, aniž by chtěl a podobně. To už jsme v distresu, to už se neovládáme. A jestliže já chci komunikovat, ať už s člověkem nebo se zvířetem, jako trenér zvířat, teda hlavně se zvířetem, tak potřebuji zařídit, aby to zvíře zůstávalo v tom eustresu, protože v tom eustresu jedná vědomě a má možnost se ze svého chování nějakým způsobem poučit, je to rozumná komunikace. Abych já se zvířetem zůstal v eustresu, tak musím tomu zvířeti dát možnost vyjádřit, jestli už
se nahoru neblíží kritické hranice, po které se český pejskař říká takzvaně přetočí, po které už právě ztratí tu schopnost sebe ovládat. Takže já si s tím zvířetem, řekněme tedy se psem, potřebuju naučit a domluvit signály, kdy on mi dá najevo. Fajn, jsem připravený trénovat, vnímám. Stop, moment, ještě chvilku, už bych se přetočil, už nemůžu. A najít takzvaně bezpečné místo, to znamená něco, kde ať už místo nebo pozici těla, kde je chráněný od mých požadavků, kde se uklidní. A tohle to může být třeba několik jenom vteřin od sebe. Dá mi najevo start, tím, že si sedne. Franto, co budem dělat? Začínáme pracovat, najednou on začíná být zmatený, nebo se děje něco, čeho se bojí, udělá stop, tím, že se třeba podívá do strany. A dokud se dívá do strany v takzvaně bezpečném místě, až se zase posadí, koukne na mě, říká start a jdeme dál. To je komunikace o stresu s tím živočichem. Pak je tady druhá věc, a to je teda stres toho majitele. Mm-hmm. A když jsme mluvili o knížce Neznám druhý zvíře, jako je pes, tak tam já právě zdůrazňuji jednu věc. Ano, všechna zvířata vnímají stres toho trenéra. Ale z mojí zkušenosti velká řada nepsích zvířat reaguje na stres trenéra tím, že prostě vám dají najevo, běž ode mě pryč a vrať se, až si to vyřešíš. Nechci s tebou nic mít, ty seš nervózní, o tebe se nenechám trénovat. Pes velmi často, vlastně u vlastního člověka, dělává to, že když jste ve stresu, tak on se snaží ten váš stres nějak řešit. Snaží se vás ukonejšit, snaží se k vám cpát, začíná být hyperaktivní. U nervózních lidí začíná od nich zahánět třeba cizí lidi nebo začíná zahánět cizí psy. A člověk často nevědomky svým stresem třeba na základě vůbec nějakého příběhu, který má v hlavě a který ten pes vůbec nedokáže číst, tak vhání psa do problému, se kterými ten pes nemá nic společného. Takže tam jednoduché řešení jenom je uvědomit si, že i to, co mám v hlavě, je na mě vidět navenek a uvědomit si, že psovi dávám třeba tónem hlasu, chvíjením, pocením a tak dále signály, které si neuvědomuju, a naučit se s nima pracovat. A je třeba tohle metoda, kterou můžeme aplikovat i na lidi, ať už třeba na systém, který by se dal propracovat, jako dejme tomu nějaký systém, kterým by se dala řídit menší firma? Nebo i velká? Tak teďka je to tohle metoda. Myslíte trénink pozitivním posilováním, zda je to metoda, kterou by se dal pracovat, tak 100%. První věc, když už jsme mluvili o třeba té práci se stresem, říkal jsem, že s každým živočichem potřebujete nějaký start, stop a bezpečné místo, aby se vám takzvaně nepřetočil. Tak já jsem tatínek 4 dětí a teď zase nám doma dorůstá mrňousek. Už se přesně dostáváme do té fáze, že zuby čistíme jedině s tatínkem. Protože tatínek už má s ročním Pepíčkem fintu na to, jak Pepíček dá najevo start, otevře pusinku. Stop, zavře pusinku, kouká stranou, bezpečné místo, start, otevře pusinku. A tatínek má vymyšlenou fintu, tak jaká je odměna to, že děláme u toho blbiny. Ale nicméně, trénink pozitivním posilováním jako takový je vynikající metoda na komunikaci a především na motivaci, ale to by bylo na poměrně dlouhý povídání. Já myslím, že se k tomu ještě dostaneme. Vysíláme i pro vás, pokud chcete, potřebujete poradit, tak se na nás obraťte, tedy na specialistu trénování zvířat, který je dnes naším hostem, František Šusta. Já bych se zastavila ještě u toho pozitivního posilování, když jsme se bavili o té metodě, kdy můžeme vlastně svým způsobem pracovat stejně s lidmi, tak jak pracujeme se zvířaty třeba právě v těch firmách. Tak tam jsou jaké mechaniky, které jsou v podstatě jako přes kopírák možné? Já bych neřekl, že je to jako přes kopírák, protože vždycky i v tréninku zvířat platí, že musíte respektovat individualitu toho jedince, se kterým pracujete. Ale tady je spíš několik jako hrozně hezkých a zajímavých poselství, které zjišťujete v okamžiku, kdy pracujete s těmi zvířaty touhle metodikou. První věc, když pracujete s divokým zvířetem, cestou pozitivního posilování, tak musíte ho brát jako partnera sobě rovného. Vy nejste míň a nejste víc. Jestliže byste se cítili, jako že jste něco víc, tak on se vám začne bránit a přestanete, bude to boj. Jestliže budete cítit, že jste míň, tak on toho zneužije a na konci skončíte tím, že sežere veškeré odměny a nenaučí se vůbec nic. Najít si tu rovinu, že jste si rovní, dva rovní partneři v rámci toho tréninku, je... Ano, je do jisté míry těžký, ale v okamžiku, kdy to najdete, tak najednou funguje nádherná komunikace.
Druhá věc, která tam je, je uvědomit si, že vlastně jakoby člověk má v hlavě nějaké příběhy, ale ten protějšek je nemůže číst. A nemůžu spolíhat na to, že ten protějšek ví, co já mám v hlavě, musím zřetelně a jasně komunikovat a odměňovat v případě těch zvířat a označovat právě teď tohle konkrétní chování. Nemít na to zvíře nějaký velký očekávání, nedávat si očekávání typu, tamhle v té knížce psali, že bod 1b je, že zvedne špacku takhle vysoko, ten pes tu knížku nikdy nečet. A úplně stejná je komunikace s lidmi. My velmi často máme na lidi očekávání, která oni ale vůbec nevědí, že něco takového čekám, a pak je tady spousta nedorozumění a spousta nepochopení a špatné komunikace. Když se naučíte jasně, zřetelně komunikovat se zvířetem, pak vám to může jít i s člověkem. Může se třeba trénovat člověk na zvířeti? Může. Když zařídíte samozřejmě to, aby ten člověk s tím zvířetem zacházel humánně, protože tohle ten přístup, že jste si rovní, a tenhle ten přístup, že od něho neočekáváte víc, než on je schopný a tak dále, to je věc, kterou se učíte nějakým způsobem praxí. Když to vezmete, že zkušený trenér zvířat je schopný naučit třeba v zoologické zahradě, v těch západních zoologických zahradách je to v některých místech docela jako běžná záležitost, že naučíte třeba lidoopa, že prostrčí končetinu, nebo šelmu, že prostrčí končetinu mříží a tam drží tak dlouho, než dojde k nějaké injekci nebo odběru krve. A to je věc, která prostě je bolestivá a to zvíře to ví. A on toto zvíře dokáže naučit s pomocí odměn a posléze ty odměny i z toho jakoby vyseparovat, že těch odměn je méně a méně, tak to se v zásadě dost podobá nějakému obchodnímu jednání, protože vy s tím zvířetem vyjednáváte, vy nejenom, že ho něco učíte, vy na něho neděláte žádnou fintu, prostě jako tam se ví o tom, že tady dojde k nějakému zákroku, neděláte triky, kterými ho překvapíte. Je to prostě otevřené jednání, kdy vy se mu snažíte prodat, že za tyhle odměny od něho získáte krev. A když tohle to dokážete, tak ano, já jsem přesvědčený o tom, že potom to má vliv na jednání s člověkem. A jsou i místa na světě a celkem není jakoby problém, kdy se tenhle ten zážitek komunikace se zvířetem, s tvorem, který opravdu nemluví lidskou řečí a vy musíte mluvit jinými prostředky a musíte se dostat do toho stavu, ve kterém jste pochopitelný, když si tenhle ten zážitek může vyzkoušet i člověk, který není trenér. Bývají to docela jako zajímavé zážitky a člověk se sám o sobě skrze tu práci se zvířatem hledá, což dozví. Otázky, které přicházejí, Ana se vás ptám, situace na procházce, mám svoji fenu a druhého psa na hlídání, ten druhý pes často štěká na kolem jdoucí a fena se nechá strhnout pro společnou akci. Jenže ten druhý pes potom se spíš dívá a ta fena je ta, která to dotáhne do konce. Otázka, jak docílit toho, aby se moje fena nenechala strhnout do druhým psem, ale zůstala pod povelem na místě anebo přišla na přivolání. Jak v tom tréninku postupovat? Tak tady jsou dvě roviny. Zase já nedám jednoznačnou odpověď, ale bavili jsme se o stresu. A říkal jsem, že v tom stresu existuje určitá fáze, které český pejskař říká přetáčí se. Normálně se tomu říká flight or fight or freeze, anglicky. A po překročení téhleté fáze stresu, určité hladiny stresových hormonů, ten pes se obvykle už dá těžko odvolat, nebo spíš jako hůř reaguje na povely, pakliže ty povely nejsou extrémně dobře naučené. To, co tady pan popisuje, je to, že ta fena se rozštěká a už se z té situace nedá odvolat nebo už nereaguje na povely, znamená, že ona překročila tuhletu kritickou hranici. Ale ona tuhle kritickou hranici překročí po nějaké době sledování toho druhého psa. A jestli ji překročí nebo nepřekročí, o tom rozhoduje nejenom, jak intenzivní je ten binec, který tam ten druhý pes dělá, ale taky třeba z jaké velké vzdálenosti se na to dívá. Nebo jestli v tu chvíli, když ten pán jí řekne sedni, tak jestli ona v tom okamžiku toho sednutí je od té situace na druhé straně od pána, nebo jestli je vepředu. Tedy jak daleko od toho je, jak dlouho se na to dívá, kam je postavena. Obvykle odslonění psa od situace jakoby vlastním tělem většinou na něho má vliv ten, že tu situaci často přestává řešit. Nebo že třeba toho psa trošku jakoby pootočíme. Takže první věc na tu fenu, když už se takhle rozštěkala, tak těch možností už nemáte mnoho, prostě jenom povely, které dobře fungují. Jestliže už je v konfliktu s jiným psem, přímo na něj, nesnažte se ji otočit
k sobě tak, aby byla zadkem k tomu cizímu psovi, to už ona bude považovat za nebezpečí, že jí ten druhý pes napadne. Vždycky z těchto situací se pes podstatně snadněji odvádí do strany, tedy pod úhlem 90 stupňů, tak aby si toho potenciálního nepřítele jedním okem kontroloval. Ale hlavně zapovolujte tu fenu dřív, než tahle ta situace nastane, a dejte jí možnost, aby se nepřetočila tedy od tohohle cizího, od tohohle psa, který to provokuje, jít buď to dál, nebo do jiného směru, nebo něco jiného. Nevím, jak moc velký vliv má ten majitel na toho psa, kterého hlídá. Samozřejmě úplně nejlepší by bylo, když to rozjíždí ten hlídaný pes, tak zastavit jeho. Ale obecně platí, když už je ten pes přetočený, tak už se vám s ním bude komunikovat těžko. Jedně fakt dobře naučenými povely spíše typu stůj nebo něco podobného. Ale ty povely, který má rozumět, nebo říct mu, že tohle z toho od něho nechci, ty se dávají, když ta situace teprve přichází, ještě než je přetočený, to znamená při prvních signálech, že by něco mohlo přijít. Řekněte mi, když mám ovčáka, kterému jsou 2 roky a je to hodný a úžasný pes, ale když jdeme kolem plotu, kde jsou jiní psi, tak vím, že jsou uličky, kam prostě nemůžeme jít, protože štěká a může se zbláznit. A když to s obecním, tak jak zvládnout dospívajícího psa, který je náturou pracovitý, potřebuje něco dělat, potřebuje ukázat, že je platný, prostě ho to baví, nechce ležet na zápraží a nikdy nebude. A dá se takový pes tohle odnaučit? No tak odnaučit se to dá, ale je potřeba s ním zřetelně komunikovat. My lidi žijeme v domnění, že psi reagují pouze na slovní povely, které jim dáváme, nebo na to, co my si uvědomujeme, ale oni strašně moc reagují na věci, které my si neuvědomujeme. A pokud v tom psovi je takový přetlak pracovitosti a potřeby se zavděčit, jako právě v tom vašem australském ovčákovi 2letém, tak tam je potřeba si uvědomit, že třeba jenom pozicí těla a různými dalšími signály, rychlostí pohybu, tónem hlasu a podobně dáváme tomu psovi zprávy, které on si může kolikrát špatně vysvětlit. Jedna z takových nejtypičtějších věcí, já se tím právě setkávám často právě třeba u 2letých kluků, australských ovčáků, občas u ridgebacků a podobně, u těch prostě kluků, pracantů v tomhletom při cca a 2letém věku. Že třeba velikánskou roli při vycházce hraje, kde si toho psa vedete. Jestliže ten pes při vycházce tou ulicí jde, řekněme, o krok před vámi na napnutém vodítku a v takovém trošku jako i půlkruhu monitoruje ten prostor, tak tam se dá skoro předpokládat, že vás hlídá. A jestliže uvidíte něco, na co on začne štěkat, nebo uvidíte před sebou něco, co považujete vy za problém, vy zastavíte, on se před vás dostane, vy ho chcete stáhnout zpátky, v tu chvíli on se škrtí, před sebou má něco, kvůli čemu vy jste zastavila, tedy bere to, že to je problém, tak on už se k tomu problému, k tomu cizímu psovi už ani zády nechce otočit, protože ten cizí pes by ho mohl teoreticky napadnout. Co je pro ně v tu chvíli splnitelnější je, když ho naučíte na tom vodítku zastavit, dojdete ho, stoupnete si před něj, tělem ho oddělíte od toho okolí a přeřadíte si ho třeba k pravé nebo k levé noze. To, kam si, když se člověk dokáže už jenom psa zastavit a postavit se před něho tak, aby ho svým tělem oddělil, přebírá tím odpovědnost za situaci před sebou. Takže naučit se zastavovat psa a předcházet ho, to je věc často opomíjená. Děkujeme. Další otázka. Fenka, 1,5 roku, utíká za zvěří. Může mi pomoct elektrický obojek, co myslíte? Prosím vás, může, ale já vás to nenaučím, protože já si na to netroufnu. Obecně používání jakýchkoliv represivních pomůcek, které jsou schopné způsobit tomu zvířeti velkou bolest, tak vyžaduje spolupráci opravdu s odborníkem. Nemáte si vyhojit ego na psovi, máte toho psa něco naučit. To znamená najít takovou intenzitu, která toho psa pouze učí, ne že se na něm člověk vyžívá. 3letý pes zhruba před rokem začal dělat louže po bytě pouze v naší nepřítomnosti. Omezili jsme mu volný prostor. Po dobu naší nepřítomnosti loužičky přetrvávají. Nechceme ho po příchodu domů trestat. Máte tip, jak tomu zabránit? Tady může být spousta různých dalších vlivů a to se po e-mailu nedá úplně vyřešit. Obecný tip na tohle to nemám. Je to o tom, jestli ten pes to má naučený, kde už tam má pachové značky, jestli tam třeba v blízkosti necítí někde nějakého konkurenta, jaké má další možnosti, jak pravidelně se venčí, ale může to být záležitost psychiky, těch možností tam může být spousta a netroufnu si. Děkuju.
i za tyhle otázky, které přišly našim posluchačům i vám za zajímavý rozhovor. František Šusta byl naším dnešním hostem. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.